Mezi nejdelší evropské řeky patří Rýn, který pramení ve Švýcarsku, protéká Bodamským jezerem a nedaleko města Schaffhausen na něm leží Rýnské vodopády. V německém pohoří Schwarzwald pramení Dunaj. Na řece leží středoevropské metropole Vídeň, Bratislava a Budapešť. Do Severního moře ústí Labe a Vezera, do Baltského Odra a Visla. Maďarskem protéká vedle Dunaje také Tisa. Známé jsou také řeky Sáva a Dráva.